Strana 19, cvičení 3, přečteme si zadání. Počítejte tam a zpět. No, tak dobře. Úloha A. Počítejte po jedné od 995 do 1005. No, tak se do toho dáme. Počítat po jedné od 995 po jedné. Tak další bude. 995. 996, další bude 997, 998, 999 a 1000. A budu pokračovat na dalším řádku. 1000, přidávám jednu, že jo? 1000, jedna říkám, že 1005. Mm 3, 1002, 1003, 1004, 1005. Mám to, takže. No a když byste chtěli počítat zpět, tak to vezmete takhle. Dobře, tak se podíváme na to druhé. Od 2995 do 3005. Hele, Teď já můžu tohle to vlastně použít. Teď to je to samé akorát v jiné tisícovce. Tak helek, 2995, 2996, 2997, 2998, 2999. Tak z tohohle udělám 3000 a jedeme dál. 3001, 3002, 3003, 3004, 3005. No a zpět to můžete vzít takhle. No, tak jsem si tady trošku pomohl. Tak a teď to udělám férově. Tadyhle udělám zpět, nejenom tam. Takže od 4000. 405 a od největšího zpět k nejmenšímu. 3395. Takže budu ubírat. 4404 4403, 4402, 4401 a teďka jsem na stovce. 4400 a teďka jdu do uh, předcházející stovky. To je 4399, 4390. 8, 4397, 4396 a to naše číslo, kam jsme se měli dostat, 4395. Tak, to je úloha A a teďka B. Počítejte po desítkách. Dobře, tak jedeme. Jedno vememe tam a tohle to vememe zpět.

bych to nezvojitil, 3990 a 3980. Tak, kdo jste vydržel až do konce tohoto videa počítat se mnou, tak jste v opravdu borci a klaním se před vámi.